vytipovať si partnera. Ponižujúce odmietnutie však zhatilo jej plány a aj keď sa vyšportovaná blondínka ovládla, pri obede už nedokáže udržať emócie na úzde. A ty čo máš, brýle, privieť? Prečo by som nemohla mať? Vyzeráš trápne. No za to, že ty máš na hlavy, tak si myslíš, že si zaujímavá? Určite sa zaujímavá vieš ako ty. Čo to mňa stará, že sa do teba obúvam? Neobúvam sa do teba, tak buď ticho, dobré? To je moja, veď mám tie okuliare na sebe. Ja ti nepoviem, že prečo máš teraz v tom teple tú bundu na sebe. A ešte čo? A to, že si nervózna, tak sa uchúr. No, budem sa starať do teba. A nepozeraj sa na mňa, dobre? Budem sa starať do teba. A budem sa na teba pozerať. Co pozeraj? Budem sa teba, lebo si pekná, lebo sa mi páčiš, vieš? Však ja viem, že som je zamilovaná. Zuzi. To menej si mi už nemohol dať? Už mě taky vadilo to, jak se bavila prostě s tím služebnictvem, s Marcem, nebo jak se jmenuje. Tak to mě vadilo. Je to nějaké extra speciální dobrou chuť, prajem. Děkujem, Věrka. Jsi taká pozorná. Prosím, Zuzanka. A ty jsi velmi pozorná. Pak mě vadilo, jak tam začala zbytečně narážet na tu Zuzku a tak nějak všechno dneska už jsem to nevydržel. Musel jsem říct, co si myslím. Prostě on mě opice, tak ještě zvířat, ty už nic nedopláceš, dobré? Co povedala? Já jsem to počula. Co povedala? My se tady normálně bavíme, víš, tak se s náma nebav ty. Dobře. Dokud jsi nepřišla, tady bylo všechno v pohodě, přišla si a všichni jsou na